Dobrý den, vítejte v Olomouci na Nových Sadech. Dnes pro vás mám prostorný byt 3+1 na skvělé adrese, a to po kompletní rekonstrukci. Pojďme se na to spolu podívat. Bytová jednotka se nachází ve 4. patře a nabízí podlahovou plochu 71 m². V nemovitosti proběhla rozsáhlá modernizace. V roce 2021 proběhla rekonstrukce bytového jádra, což pro nové majitele znamená hlavně novou, vkusnou kuchyň, povedeně zrekonstruovanou koupelnu. Svou dispozicí je byt ideální pro páry nebo rodiny s dětmi. Z prostorného obývacího pokoje projdete do ložnice se vstupem na lodžii, kde si můžete v létě vychutnat v klidu svou ranní kávu. Další pokoj byl využíván jako pokoj pro děti, noví majitelé ho ale mohou využít také jako pracovnu či pokoj pro hosty. V blízkosti bytového domu je k dispozici škola i školka, sportovní i dětská hřiště, obchody, pošta, lékař a vše, co ke kvalitnímu fungování potřebujete. Věřím, že se vám byt líbil. Pokud ano, stačí zavolat a vše probereme při osobní prohlídce.